Hodně se na mě obrací lidi a říkají mi, že každý den hledají důvody, proč mají jít cvičit. Že je to dost těžký najít důvody, proč mají jít cvičit. Já jsem se nad tím hodně zamyslel a zkusil jsem na to jít obráceně. To znamená, zkusil jsem najít důvody, proč necvičit. Pro jistotu jsem si to tady zapsal, poznamenal, já bych to chtěl právě rozebrat, aby jsme ty důvody, proč necvičit, měli. Mám jich zatím jenom 9. Asi by se našli, by se jich našlo víc. Tak je to, chtěl jsem to tady ukázat pěkně 9 důvodů. Ten třetí jsem podtrhl, aby jsme si ho mohli jako zapamatovat. To samé 6, 7, ty jsou extrémně důležité, proto jsem tam dal ty vykřičníky. No a i vlastně 5, 8 jsou